Čus, zdravím vás u dalšího videa. Tentokrát po několika měsících upřímně jsem přemýšlel o tom, že žádná videa točit nebudu. Nebyl navíc ani materiál, čas, ani nějaká extra chuť do toho. Nicméně teďka se mi podařila opravdu výjimečná bitva, která se mi povedla poprvé a typuju, že už i naposledy. Povedlo se mi překonat jeden pro mě osobně velmi zajímavý milník, který jsem opravdu nečekal, že by se někdy že mě by se mohl povést překonat. Nicméně nějakou záhadou se to povedlo. Vidíme, že hraju se stovkou, mapa Siegfriedova linie, poměrně hezký matchmaking 6 desítek, jinak devítky. Já jsem se rozhodl je tady na tu pravou stranu. Bohužel je čtyřka dovaný, nebo kam to nakonec zadlo, úplně neprošlo. Naše účko tady dostalo za půlku HP skoro. A i kde stará naštěstí taky, to by mohl být poměrně problém. Já nabím hity už na tu čtyřku. A jako vyjíždí. Jo, tohle se taky normálně nestává, nicméně. V téhle bitvě toho vyjde víc, co se normálně stává, třeba roll za 862. To jako opravdu u mě je náhoda. Je čtyřka taky 470, je taky pěkný roll, na to, že mám 440, nicméně těch 860 mi udělal velkou radost. Vidíme, že mě bounclo VT jak Panzer. Takže se mi zrovna tady do nějakého vyjíždění moc nechce, přece jen jak Panzer tím APčkem je schopen stovku probít do věže říce snadno, tak já si tady nechci příliš zahrávat. Tak vyjede tady čtyřka nebo ne, ne. Nakonec se rozjíždím dál. Tady v tomhle místě to bohužel takový zaseknutý, takže já jsem si říkal, že to zkusím trochu přejet, teďka vyjíždí type. Teďka už se to zase vyměnilo, roll 620, takže víceméně se to vykompenzovalo. Dostal jsem taky za 465, takže skoro 1000 zápěček jsem ztratil, což není úplně příjemné. Sám jsem dal dvě rány, ale povedlo se mi to tady teď přejet, což bylo pro mě poměrně důležité. Zatím bitva 1-2, jsme na začátku. Tak, teďka se tady spotl jak Panzer. A jakož mám pořád ty hity, kterými v této bitvě budu poměrně často střílet. Tak do jak Panzera dovaný bez problémů prošlo. Jak Panzer střílí hečka, snažil jsem se tam sice udělat celý skrb, nicméně proti těm hečkům to zase tak nepomůže za 500, což bylo pěkný hečko. Tak. Vím, že nabím rychlejc, můžu si dovolit vyjet, 830, další pěkná rána. 3051 damage. Bohužel teďka prohráváme o nějakých 7000 HPček, jeden tank, což je hodně nepříjemné. Tak teďka vidí 140, já jsem si chtěl doměřit a... Mio. Další věc, která se nestává mě příliš často, ale teďka přišla hodně dobrý moment. Chudák 140 amo za full, což celkem pomohlo v téhle bitvě. Bohužel teďka 85, netrefil jsem mu tu vanu, sletěl to trochu výš, ale nevadí. Kdy si můžeme přebít, mám tady poměrně dobrou pozici stále, takže nemusíme nikam spěchat, zkusíme to udělat sidescrap. Doměříme, počkáme, až 85 se natočí bokem a nádherně doděláváme. I malý over damage zase padl. 5700, což už je hodně dobrá bitva na S-topku. Samozřejmě 1900 do 140 zásadně pomohl. No, je to 4-4, na tanky je to vyrovnané, teďka už ne. Ale ty HPčka stále mají hodně velkou výhodu. Tak, teďka vidíme, jak Panzer tady dokázal pěkně zničit toho Type, což taky bylo velice důležité. Bohužel, jak Panzer ztratil poměrně hodně HPček, ale...
dokázal aspoň zničit toho Taipa. Zase jsme se tady dostali do té pozice, kdy se nedá pořádně vyjíždět, nicméně i čtyřka teď dělá chybu, vyjíždí. Já nádherně dorážím. Celkově třetí kill. Tak, bohužel tady teďka TVPčko najíždí z boku a likviduje naši 54, co je škoda. TVPčko je skoro plné a to je hodně velký problém, protože to TVPčko může to obět skoro všude. My jsme všechny tanky z našeho týmu ve městě a to TVPčko může to kdekoliv obět a najednou do boku ze zadu a my s tím víceméně nic neuděláme. Tak teďka se podařilo spotnou 430. Náš jak pan tady nádherně zničil nepřátelského Emila, ty HPčkou se taky vyrovnávají, to 5 na 5. Bohužel já teďka střílím hit, takže jsem musel poměrně dlouho doměřovat a trochu předsadit, protože ten hit udělal taky oblouček. Nicméně ta střela zmizela, nevyboukla, takže je velice pravděpodobné, že jsem se trefil. Teď jde o to, jestli to nebyl třeba pás, protože hity mají občas tendenci zaletět do pásu a neprobít. TVPčko bohužel teďka zničil jak Pandra, což byl velký problém. Zahrát to samozřejmě dobře, ten jak Pandra byl zezadu, takže ho mohl nádherně zničit. Nicméně mě se povedlo dát jednu ránu. Teďka jsem viděl, že nabíjí a mohl jsem si dovolit si pro něj dojet a dorážím TVPčko a teďka už je to 4 proti 2. Na HPčka vedeme o 500, dokonce o 1100, protože ta 430 ztratila ty hápka, předtím jsem jim musel trefit. Tak teďka jsem zase nabil hity, přes kolečko jsem se upřímně celkem divil, ale probil jsem tu 705. Tak, teďka já se tady natlačím nádherně předkem, ona nemá víceméně žádnou šanci, střílíme do boku, další pěkná rána. 8800 damage plus pravděpodobně ta jedna rána. K tomu 5000 nabouncováno. Já jsem teďka psal, aby mi ho nechali, protože jsem věděl, že jsem nejspíš trefil tu 430. A kdybych si dal tuhle ránu, tak jsem mohl mít 10 000 nastříleno. Bohužel, ta Red Stara mě úplně neposlechla, ale naštěstí vidíme, že ta 430 není příliš dobrý hráč, takže on si tady najede takhle proti mě čelně, začne ještě takhle ujíždět, já střídím 777 a teďka mám necelých 9600 damage, bohužel. Teď stará doraží 430, co už mi až tak nevadí. Mně se podařilo tu 430 trefit, jak pak uvidíte ve statistikách. Ačkoliv tahle bitva netrvala nějak dlouho, nezůstal jsem sám proti pěti třeba. Tak poprvé, jak jsem říkal na začátku, naposledy určitě se mi povedlo natřet 10 000 damage. Ani ne za 10 minut, navíc s tankem jako je E-stovka, což taky není až tak obvyklý, nebo aspoň za mě, protože v dnešní době, kdo uvidí E-stovku, tak nabíjí goldy, kdo ví, že to projde každou, ať se snažíte uhovat jak chcete, tak to prostě projde. Naštěstí v této bitvě se sešlo všechno, Amorek za 1900. Takže já jsem měl na konci nějakých 10 250 damage, tomu skoro 5 500 nabouncováno. Uvidíme, třeba ještě najdu chuť, bude třeba nějaký materiál k tomu, abych zase začal natáčet videa. Uvidíme, jak to bude s časem, nicméně jestli se podíváte na tenhle replay a bude se vám líbit, tak budu jenom rád. A třeba se uvidíme zase u dalšího videa, takže za mě zatím čau. Never.